Na Vysočině bude v noci obousměrně zavřená dálnice D1. Auta pojedou po objížďce přímo přes centrum Jihlavy. Důvodem je bourání dálničního nadjezdu u Měšína. Právě tam je Radovan Daněk. Radované, jak to na místě vypadá teď? A dají se čekat nějaké komplikace během noci? Dobrý večer. Teď zatím je provoz vedený obousměrně pouze jedním jízdním pruhem, ale všechno už se schyluje k úplné uzavírce, která začne ve 20 hodin večer a potrvá celkem 14 hodin, tedy až do nedělní 10. hodiny dopolední. Policie je na tento stav dobře připravená. Podle policejní mluvčí má v akci celkem 15 hlídek, které jsou připraveny v případě nutnosti třeba i vypnout světelnou signalizaci v centru Jihlavy na křižovatkách a provoz řídit ručně. Zatím je ten provoz docela silný, to znamená, že i v centru Jihlavy se čekají komplikace. A co se týká toho mostu, Měšínského mostu, který je zatím za mnou vidět a stojí, tak do něj se po 20. hodině už zakousnou hydraulické nůžky a bagry a budou ho postupně drtit a odlamovat, až z něj zhruba kolem 2. nebo 3. hodiny ráno zbyde pouze ocelová armatura.